Čau všichni, tady je Dimdoš od Minecraftu a dneska vám budeme točit video a kdybyste chtěli v Minecraftu s něčím poradit, jak napište do komentů. No a když tak vám tady předvedu Mickey Mouse. Avokádo lidi. No, doufám, že jste slyšeli. A ještě Bobíka. Mandarinka lidi. Bezva, takže aby to nebylo málo, takže Jahoda lidi. No a tak jdeme hrát. Hrát? No, jdeme hrát. A ty hrát? Já protože prší, spát nemůžem. Já mám pár těstíčku. No, to ti nezávidím. Ty vole, počkejte. Počkejte. Je výhoda teďka, že vlastně nová verze 1.5 a tu jsou úplný novinky. Ještě 50 minut. Jo, 50 minut. jo, ještě tady může hrát, on pak... Budeme koukat na Mentu live stream, který Jo. bude dneska ve 20 hodin. Pokud u něj máte odběr, tak to jste koukali na video, než když pokud... Jo, udělali jste dobře. Udělali jste dobře. Vám radím. Jo, a já vás taky prosit o lajky a hlavně odběry. Teď si musím tady přiběhnout Mickey Mouse, který má 4 odběratele a já mám 3. A jako já jsem nikdo, já mám jenom jednoho a to je od Mickey Mouse. Bobíku, že mi dáš jeden odběr. Jo, ale mě se teď nechce na YouTube. Bezva, už budu mít 2. Ale já jsem říkal, že mi se tam teď nechce na YouTube. Říkám, budu mít 2. Tím líp. No to je láve. Tady v chatu u live streamu je tolik lidí a všichni čekají. Ty jo. Že 50 minut. Ty prostě No jo. A výhoda je taky, že vlastně v Nedru se může najít křemen a z Nedru se dá a to se laguje. Jaký křemen? Nesnáším češtinu. Taky ne. Já jo. A od čeho si řík... A češtinu v Minecraftu ve skutečnosti mi nevadí. Když teď mluvím tak. Fakt? Světlitla. No to je fakt blbý. No mohli, to je pravda jo, jako že by to mohlo trošku jako přejmenovat nějaké nové verzi. Hele. Aspoň, že se ten hůzy, jak se jmenuje v češtině? Násypka. Aspoň, že se nejmenuje vcucávač. Tak to si vystih, Bobíku, Mickey Mouse. To vás pletu. No, Nebo tak ten, je. jak se to sakra jmenuje? Vzpomenu, čekaj. Honzík. Čekejte 10 až 15 minut. Já jdu hrát hry na mobilu. Ještě 49 minut. Tak. Vůbec mě slyšíte? Nevydržím. Ty vole. Ty na hovno. Hej Mickey Mouse, hej může si uděláš křemenový blok, může si to pak nějak převíst zpátky? Na křemeny, asi ne, co? Škoda, nejde. Tak nic. Jaký křemenový blok? Ten už bílej? Já totiž nevím, jak to v češtině je. No, normálně blok křemena. Ne, to už ne, tam to už je stejně na nic. To je fakt. Ale zase je to dobrý na, já tomu tady říkám solární panel, ale jinak čidlo denního světla. Zase, když to dáte na sluníčko, vidíte, žádný není. A vlastně, že vám to dává signál do redstone a můžete si do toho třeba udělat. Ježíchus Maximus. Třeba. Říkám Ježíchus Maximus. A takže řekneš třeba. To víte, Sakra, on ten, by Mickey Mouse měl Můžák být. ještě, ten můžák ještě není updateovaný. Už serou. Vypovídej. Nepovídej. Nic neříkám. No nebaví, nej.
No to víte o Mickey Mouse, jako sice je neplněleté, ta nejnižší dospělý, není mu 18, ale pořád bere nějaký fety. Cože? A denně před školou si dá normálně panáka, takže jako... Ty se koukáš na pomstu a ty si máš sem. Jo. Jo, tak to vám lidi ještě doporučím, koukněte se na pomstu, napište do YouTube pomstu, je tam pomsta a však se, je to Čeněk a Erik a Ten jejich kanál Vyradis, tak když tak i do popisku dej jejich to kanál. jo, tak já to dám do popisku videa, prostě na to koukněte, to já jsem z toho vůbec nemohl, jo, takže doporučuji. Jen i dvojka je dobrá. Ale natáčím vůbec, počkejte, chvilku strpení, jo, natáčím, dobrý. To jsi asi post něco, kdyby zjistil, že nenatáčíš, my tady mluvíme jak blbci. Ale já natáčím, tak... Já jsem docela potichu. Já tady stavím křemenový panelák. Ty hraješ kreativ? Ne, jo, hraju. Já si teda v budoucnu si chci udělat to z těch nedherových cihel, si chci udělat barák. Nedrových cihel. No, když ty neví, když se z nedru dají vypálit nedherový cihly. To jsou takový ty, jak je tam... Co to za tím barákem? Jo, teďka slyšíte od Mickey Mouse část toho, ale teďka už žádám vypnuté. Mickey Mouse, vypni to! Až sem, chceš to vypnout? Mickey No Mouse, jo, dám to dál od mikrofonu, já se ho pouštím na mobilu. ty máš na mobilu? No, já tady mám Wi-Fi, takže si na YouTube pouštím videa na mobilu. Aha. Tak to jo. Tak co teď budem dělat? Já se točí strašně nudím, to se mi ještě nestalo. Mickey Mouse, dej si to ještě dál. No jo. Víte, to je moje krásná, úplně debilní farma na krávy. Ale slouží to. Ale já jsem měla o dost víc kráv. Hej, Mickey Mouse je reálný, když ti v Minecraftu zmizej krávy. Nevím. Co kdyby to byli ufoni? Jaká prdě. Ne, to tam říkám, to byla prdel, to je pomsta. To je jednoduché, jestli chci, tak já vám to vlastně, i když já tam do popisku videa, takže. No, takže teďka jste si šali část pomsty. No, takže bezva. No, teďka třeba, jak se protože se nudím, takže třeba půjdu do kreativu a můžu vám ukázat něco o nové verzi 1.5, tak to zahrnu všechno do jednoho. Tady jsem si trošku hrál. Přeložíš ruku a ve skříni se ti páteř. Mickey Mouse! Promiňte, omluvte Mickey Mouse, s tím chlastem by měl fakt přestat. Mickey Mouse! Mickey Mouse! Taky od Vyradis, refující babička. Aha, a to taky můžeme dát, nebo třeba můžeme dát odkaz na ten kanál, můžeme rovnou. Proč jsem říkal, jestli dáte odkaz? Ničeho, si to půjde. No, takže teďka vám ukážu něco nového z nový verze. Ty vole. No, vlastně tohle je křemená ruda, bylo křemeno, opracovaný bylo křemeno. Bobíku? Kdo to byl?
Let me get a turkey sandwich. Bobíku! Já to s ním vzdávám. Já to ukončím. Já to myslím vážně. Mutiny! Mutino! Na prestávku. A na našu desiatu. Ale někdo mi to poslal, tak čekejte prosím chvíli. To za historie, chvilku čekejte. Zblížit. Pojď sem, já tě neuplí. Bobíku, vypneš to? Já ti reklamu, co? Rád, Mickey Mouse. Čo si myslíš, keď donesiem ospravedlnenku? Ako pravidelne končí školský rok? Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Jestli toho nevypnete, tak to stopnu. Já počítám do 3. A čo Raz, povie otec, keď dnes maturuje? 2, 3. Tak ještě jednou. Raz. A funguje to, vidíte to. Jste tam. Ako budeme vyzerať po mature? Jo, tak já se tady nudím. Ale tady to video je taky do popisku, jo. Ale Pavle, ale to video má 15 minut, ať ho můžeš dát na YouTubeko. Aha, no tak jsem mi řekl brzo. Tak to teď jakoby ukončí a uvidíme se u dalšího videa, ne? Aha, tak dobře. Tak teďka to ukončím a uvidíme se u dalšího videa. Papa, někdy jindy, už nikdy. Tak čau. Bambus, čus, jahoda, banán. Čau, čau.